Většina z nás by si patrně vzpomněla na to, kdy naposledy pršelo. Ovšem, kdo tady v sále by si vzpomněl, jaké počasí bylo 27. listopadu 2012? A co teprve 2002? To už asi tolik lidí nebude. Když jsem byl ještě malý chlapec, posadil si mě jednou děda na koleno a vyprávěl mi o tom, jak v 60. letech u nich na vesnici byly povodně. Přihnali se černé mraky, spustila se průtrž, hladina potoka vystoupala, podlomila tamhle strom, tamhle vzala kus cesty. No ale už si nedokázal vzpomenout, jestli to bylo v roce 64 nebo 65, jestli to bylo v květnu nebo v červnu, a už vůbec mi nedokázal říct, kolik přesně vlastně v té době napršelo. A to je 50 let zpátky, to nějaké dvě generace zpět, a ten člověk mi to řekl z očí do očí, jsem ho slyšel přímého svědka. No ale jaké počasí bylo třeba před 100 lety? To je nějakých 5 generací zpět. Co před 1000 let, nějakých 50 generací? A co teprve 5000 generací zpátky? To je 100 000 let nazpět. Co se v té době dělo? Jaké bylo klima? Z těch lidí, kteří to zažili, tak už nikdo mezi námi není, to už nám nikdo nepoví. Nikam to nenapsali, nikde si to nepřečteme. Ale přeci jen asi jste zaznamenali třeba v novinách, že vědci jsou schopni z určitých zdrojů přečíst právě to, jak zhruba se to klima vyvíjelo, jaké bylo. No a jedním z takových prostředí jsou právě ty jeskyně. Zkusme si teď představit, že jsme v jeskyni. Konkrétně v punkevních jeskyních v Moravském Krasu. Sedíme v předním domu, ten je velikostí i osvětlením zhruba podobný tomuto sálu, a nějakých 20 metrů tímhle směrem, 7 metrů pod námi, teče řeka Punkva v podzemí, plaví se tam turisté na lodičkách a je naprosté ticho, 7 stupňů Celsia. Jeskyně je úplně prázdná, jenom u stropu, tu a tam visí nějaký ten krápník. A když se podíváte blíže, tak si všimnete, že na tom krápníku visí kapka, která kapne dolů a hned zase další a další. A ta voda nám z toho krápníku kape dolů dál a dál. A to je právě to, o čem dneska bych chtěl mluvit. To je ta voda a ten krápník. Ten krápník se totiž dá použít právě k zjištění toho, jaké v minulosti mohlo být klima. Když totiž ta kapka z toho krápníku spadne, tak tam po ní přece jen něco zůstane. Ona má v sobě rozpuštěné nějaké minerální látky a pár z nich se na tom krápníku zachytí. A tak to jde kapka za kapkou, rok za rokem, měsíc, milion, tisíc let a tak dále, až nám ten krápník doroste až dolů. A mě právě zajímá zejména ta skapová voda. Kdybyste ten krápník vzali a rozřízli ho, tak byste zjistili, že má přírůstky, tak jako třeba strom má letokruhy, tak ten krápník má taky přírůstky, které jdou vidět pod velmi dobrým mikroskopem a můžete je zkoumat. A ty přírůstky právě vyrostly z té vody. Nás voda zajímá z mnoha různých důvodů, protože je pro nás důležitá pro lidi, důležitá pro životní prostředí, ale zejména nás v tom Krasu zajímá, jaké v ní probíhají procesy. Já totiž, když tu vodu pozbírám v té jeskyni, nechám ji nakapat do nějaké nádoby, tak můžu hodně přesně změřit, jaké má chemické vlastnosti, jaké má fyzikální vlastnosti, ale vlastně nevím, kde k ním přišla přesně, protože ta voda někde na povrchu naprší, pak prosákne půdou, tam něco rozpouští oxid uhličitý, potom rozpouští vápenec, teče po nějakých puklinách, průlinách, nějakým kanálem dolů, ještě se naředí jinou vodou a pak mi skápne z toho krápníku na hlavu někde v té jeskyni. A obsahuje spoustu různých látek. A jednou z těch látek, která je právě zajímavá i z hlediska těch rekonstrukcí toho klimatu, tak to jsou ty stopové prvky. A co to je takový stopový prvek? Já když mám tady modelový kus vápence, tak ten je složený převážně z minerálu kalcitu, který je složen z uhličitanové části a z vápníku. Je to uhličitan vápenatý. Nás ten uhličitan úplně nebude zajímat, ten můžeme teďka pustit z mysli ven, ale zajímá nás ten vápník. Ke každému uhličitanu patří jeden vápník, tady další, a jich tam spousta. V tom kusu kamenech budou miliony, miliony, miliony. No ale zhruba jeden ze 100 vápníků je nahrazen hořčíkem. Ten je mu velice podobný, vypadá skoro stejně, má hodně podobné chemické vlastnosti, podobný náboj, velikost, všechno, a tak se s ním může zastupovat. No a potom jeden z 10 000 je nahrazen někde, já budu muset chvíli hledat, je jich tam fakt málo, tady, může být stroncium, taky podobně, zastupuje ten vápník v té hornině.
No a když se nám ten vápenec rozpouští v té vodě, tak se nám do té vody uvolňuje vápník, i hořčík, i to stroncium. A potom právě jak přirůstá z té kapičky kousek a kousek toho krápníku, tak se nám tam usazují v nějakém poměru. No a my jsme si právě řekli, že bylo zajímavé, protože se obecně předpokládá, že jediné, co ovlivňuje to, kolik těch stopových prvků nám tam přiroste, je teplota v jeskyni, tak bylo zajímavé se podívat, jestli ještě něco jiného může ovlivňovat, kolik je vlastně stopových prvků v té vodě. Tak jsme udělali to nejjednodušší, co nás napadlo, vzali jsme kus vápence, rozemleli ho a rozpustili ve vodě. A to, co jsme zjistili, to bylo velice zajímavé. Ono to velice zajímavé v řeči vědy znamená, že nás to velice překvapilo a neviděli jsme dost dobře, co si o tom máme myslet. Ale když jsme nad tím delší dobou přemýšleli, tak jsme zjistili, že ta hornina obsahuje ještě nějaké jiné minerály, jenom malinko, ale prostě je tam nějaká příměs minerálu, který taky obsahuje ten hořčík nebo stroncium. A když se rozpouští, tak vlastně potom ten poměr je úplně jiný, než bychom čekali. To tedy znamená, že protože nevíme, jakých těch 100 metrů té horniny nad námi přesně má průběh, to nikdy nezjistíme. A nevíme, kudy ta voda přesně teče. Navíc se může v čase měnit ten zdroj a ten směr proudění. Tak vlastně není úplně jasné, nebo není možné přesně říct, že tolik a tolik odpovídá takovému a takovému klimatu. Znamená to, že čistě vyvozovat teplotu z toho krápníku, z těch stopových prvků, tam by bylo nepřesné. Na druhou stranu ale se ukazuje, že když se rozpouští třeba ten dolomit nebo nějaký jiný minerál navíc, tak se rozpouští jinou rychlostí než ten kalcit, a když je vody hodně a teče rychle, tak se ho rozpustí málo, takže ta voda je relativně čistá, je tam málo stopových prvků, a naopak, když je vody málo a teče pomalu, tak je tam těch stopových prvků hodně. Což znamená, že vlastně z toho bychom, kolik jich tam je, mohli odhadnout, jestli je suché nebo vlhké období. A takových jevů je vlastně více. Takže nakonec se ukazuje, že ono vlastně ty stopové prvky pro to klima použít jde. Ale ta zpráva, kterou na konci máme, ta naše informace, to si představte zhruba, jako když hrajete tichou poštu. K vám dojde nějaká informace nakonec. Vy vlastně víte, kdo to s váma hraje, co tam máte za lidi, a víte, že každý z nich tam něco změnil. Ale těžko rozlišíte, kdo z nich udělal kterou změnu. Kdo z nich vyměnil kočku za psa a okno za boudu. A pak z toho dělejte vědu, z toho vyvozujte klima. Je to prostě složitý stopování a je to těžký, ale dá se. Děkuji.